Tak, vidíte u dalšího videa. Dneska jsme tady po dlouhé době s dalšími levely od fanoušku. Dlouho jsem vás tady natahoval. Dobrá, dneska tu máme 12 levelů, takže to nebudeme dál zdržovat. A čím tedy začneme, zkusíme asi od vrchu The Triple Adventure. To už teďka zní hrozně, jak já nesnáším ty triply. Dobrá, och, stahování dokončeno. To je tak epické, doufám, že mi to tady nebude padat. Ano, výborně. Level je up to date. Dobrá, je to krátký level, tak pojďme na to, have fun. Děkuji, Shadowburne. To nevypadá zábavně. 39. Dobrá, tady si myslím, že ani není asi potřeba dávat practice, protože to bude furt stejné do konce. A kéž by tam aspoň nebyly ty blikačky, to já tak nemám rád. 42. Dobrá, zkusme si tedy aspoň dát tréninkový mod, aby jsem se podíval, jak dlouhý je tenhle ten level a jestli není nějaká hadácká část na konci. Dobrá, tady to zase jede nahoru. Ach, GG jakože Gamigas. Ach, ano, konečně jsem se dozvěděl, co GG znamená. Dobrá, je to furt to stejné do konce. Tak doufejme, že... Ne, já si řeknu zas pozdě. OK, přišel jsem na úplně epickou pomůcku, jednoduše říkej Gamigas. A vždycky, když dořekneš Gamigas, tak skoč. Je to primitivní. Gamigas. Dámy a pánové, já to dokázal. Tohle to je ta nejlepší pomůcka, co jsem kdy vymyslel. Dobrá, challenge breaker. Dáme ti like, byl to takový easy level. Přeci jen, když máš Gamigas, tak si Gamigas. Gamigas. Repeat to remember. Ne, Shadowburne, Gamigas. Dobrá, druhý level, tady máme vajci a to mám chuť si nechat nakonec. Je to harder level, není to insane, takže to bych si nechal možná jako takový zákuseček nakonec. Nine circles. O ne. Ale X-Bomb X1 byl jednoduchý. O dobrá, od Xiama, oj, zajímavé, hezké. Dáme si tréninkový moc, jsem samozřejmě chtěl říct, ne, practice. Pff, není na to moc vidět. Ale dobrá, wavka. Nevypadá to nějak extra těžce. Tohle je nepříjemné, neviditelné. A je to konec, takže... Ale dobrá, nevypadá to nějak těžce, to bychom mohli dát do nějakých 50 pokusů, řekněme. Dobrá, skok, easy. Čas na vejvku. Teďka pojedeme nahoru, 61. Na tomhle není nic těžkého. To jsem si podcenil s těma 50 pokusama. Pře, takový easy level. 81. Dobrá, tam ty neviditelné spajky mě jemně štou. Och, 84, tohle cestou jsem nechtěl jít, ale jak to tak vypadá, jemně fungovala. A dámy a pánové, konec. Dobrá, musím uznat hezký level. Pokus o dekoraci dva... Ojžiš, to je zas pokusů. Ano, hezký level, pokus o dekoraci lepší než většina Tajvanových levelů. Hezké, dobrá, pojďme ti dát like. Byl to takový pětkový hard. Albi Ouga Ouga. Dobrá, co napíšeme? Cool, dobrá. Taky rozcvičovák, cucavec Gamigas. S těmi prázdnými requesty a těmihle slovy si mě do přátel nepřidáš. Dobrá, a samozřejmě pojďme tě dát do levelu od fanoušku ještě tenhle level. Dobrá, Dance Boy od Gea. Tak se ukáž, Geo. Gay? Doufám, že Dance je gay. Dobrá, tak. Epické. Nevypadá to nějak těžce, ale hezké to je. Vidím tady takový Danceman styl. Proto asi jméno Dance Boy. Dobrá, je to zase takový hadácký challenge, štěstí, že je jen krátký. Pojďme si dát practice. Ne, tady se asi mám jenom dropnout. Ano. Orb? Aha, tak možná to není challenge, protože je to celkem jednoduché. I don't know if I will ever finish this level. Má to move triggery, je to hezké, můžeš to dokončit. Dobrá, počkej, to já jsem, co jsem tam zandal? Počkej, to bylo epické.
co já jsem tam udělal? Já jsem skočil, tedy z toho, jako já vím, že to je možné, ale wow. A to je konec. Dobrá, Gio, jen pokračuj. Byl to celkem hezký level. 14 pokusů. Takže samozřejmě dáme like. Byl to takový trojkový normál. Komentáře. Oho, hidden gem. Very cool. Dunsman se právě třese. Ano, po tomhle se nevzpamatuje. Po takové konkurenci. Dobrá, pojďme samozřejmě levely od fanoušků. Otří se. Ohoho, dobrá, doufám, že si při tomhle levelu nebudu muset otírat svůj post spolupráci a s A Night Prey Gaming Asa. Ohoho, to vypadá The Golden. Aha, jazer. Dobrá, pojďme si i hned dát tréninkový mod, tohle nevypadá dobře. Počkej, jsme obrácená vejvka nebo nejsme obrácená vejvka? Nejspíš to vypadá, že ze sebe opravdu budu muset stírat pot. Konečně. Dobrá, tohle to je obracecí portál. Tohle nevypadá příjemně. Triply jsme si nacvičili, to je easy. Oho, já si říkal, že to vypadá na odpočinkovou část, ale tohle odpočinková část nejspíš nebude. OK, to nevypadalo zrovna příjemně, pojďme se zkusit dostat tam jak ostatní. Pojďme se nějak zkusit splynout s davem a dát aspoň těch 14%, 10%, dobrá, 11%. Dobrá, chtěl bych se dostat aspoň na těch 14%. Tady je to easy, když se trefíme do toho obracecího portálu, tak máme zadarmo procenta, protože tam nemusíme nic dělat. Tohle to je taky tak hnusný přechod, ty když to tady držíš, tak jedeš dolů. Tady ten žlutej obracecí portál je absolutně hnusný, protože ti neumožňuje takhle se rychle dostat nahoru. Och, 15, nice. Tedy už bych to mohl ukončit, ale ještě se mi nechce. Napadlo mě, že si zkusím dát bílé ikonky, abych na to líp viděl. 17%, ano! Dobrá, dáme aspoň 20. 19, tak pojďme na to. 20%! Dobrá, tedy už bych nemusel pokračovat. Ale jestli se dostat k tomu, to bude zas to neexistující číslo určitě tam. 22, nice, teď by to chtělo jenom zmáčknout ten orb. 25, nechápu, co mě na tomhle baví. Dobrá, mně těch 25% stačí, hezký level, dáme ti like, moc se mi líbilo, že to neblikalo, že to bylo nadekorované, takhle se dělají challenge, výborně, dáme tomu takový démon. 435, moc hezké, dobrá. Teďka mám chuť na nějaký odpočinek, že by byl čas na vajcia. Dobrá, Sámo vždycky dělá nádherné levely. Myslím si, že tohle určitě nebude žádný rozdíl, to je jedno. Tak pojďme tedy na vajcia. Dlouho se to načítalo, hodně objektů. Doufám, že tohle není velikonoční level a že to je vánoční level. O, hezky máme aj bílé ikonky. Ladí to s tím sněhem a už to tady vidíme. Je to absolutní nádhera. Už tenhle začátek. Doufejme, že se ta kvalita nezhorší. O, ano. Ano, tohle jsem přesně potřeboval, nadekorovaný level. O, hezky nám tady letí sníh v pozadí. Tohle to je nádherné, tohle to je nádherné. Dobrá. Tak. Easy. Jednoduché. Přesně tohle jsem potřeboval, to by zase zvedne náladu, když mi zhorší vajce a takový krásný nápis. Oho, možná by si dal tréninkový mod. Dobrá tedy, jak vypadá tedy tenhle ten duál? Ten byl jemně obtížný. Aha, máme tam šipečky. Tak to je easy. Jediný menší takový problém je, že tady na to není moc vidět. Ale nechápu, jak já to dávám, když na to nevidím. Credits, free pick, big, zilted, tamovin, dragoneská, koro x, raisin, subs, gaming, as, grim, subs, merče, auskr, rampy, flyer a tak dál. OK, hezké, jim Sámo. Oh, tenhle ten text je tak nádherný. Možná bych si změnil své ikonky, abych na to líp viděl. 71. Dobrá, tomuhle bych možná aj chtěl věnovat nějaké speciální videjko. Počkej, změním si ikonky na epické své a nahrajeme video v půlce levelu od fanoušku, to bude epické.
Big, Big Mouse, Ipio, Zeuti, Tenavin, Dragon, Neska, Serpent, Koro, X, Mojitos, Raisen, Saps, Kamiga, Zepi, Mista, Morche, Aus, Krampi, Kuplim, Thams, OK, Flyer, CZ a ještě jedno jméno, které jsem už nestihl. Dobrá, tohle bylo nádherné, jestli tohle dostane feature nebo epic, tak já prostě nevím, co Robtopák jako, co si o sobě Robtopák myslí, ale dobrá, dáme ti like, byl to takový, možná nevím jestli šestkový nebo sedmičkový harder, protože to bylo jemně takové, jako bylo to čitelné, dobrá, dáme šestku, nebylo to tak těžké, co napíšeme za komentář. Absolutní nádhera, PogChamp, OK, odeslat, a tohle bylo prostě nádherné. Dobrá, teďka doufám, že mi nic neskazí chuť, a vrhneme se tedy na další level, dáme si tě srdíčko a dáme tě do levelu od fanoušků. Slow score, dobrá, Gio, tak prosím tě neskaž nám teďka chuť. O, hezké, ano. Má to hezký sync? Pojďme si tedy dát practice. Dobrá, tak co máme dělat tady? Ano, orb. Ahem, to jsem nechtěl přeskočit. Aha, jo, já to mám přeskočit. Dobrá. Oh, tohle to je zajímavé. Tak, ale tohle to je cool. Tenhle gameplay se mi líbí. Zatím teda musím uznat, že jsem s dnešníma levelama od fanoušku moc spokojený. Ano, krásný sync. Podle něho se budu řídit. 50%. Dobrá, hezké. Dobrá, 54. Dobrá, jestli by Gamigás v budoucnosti chtěl, určitě to dodělej, tak to můžeš dodělat. Gamigás v budoucnosti můžeš. Dobrá, doufám, že to Gaminga v budoucnosti dokončil, dáme ti like, byl to takový 8-9 insane, komentář napíše Gamingas. A co teďka, máme pokračovat, nejsem si jistý, máme tady Taiwan levely, že bychom Taiwana nechali na potom, že teďka si nechci zkazit chuť, že jsme tady měli hezké levely, zkusíme Heartbeat Easy, to zní celkem cool. Oho, dobrá, ty si jen vzpomenout, co je za level Heartbeat, mám pocit, že ho znám. Extreme Demon. Dobrá, ale vypadá to zajímavě. Pojďme to tedy vyzkoušet aspoň trošku. 9%, dobrá, necháme to na Gamingasovi z budoucnosti. Já doufám, že jste si užili dnešní hru, uvidíme se u dalších videí. A čau.